počkej, pak. Je to člen našeho komunistického hrubu tady domácího. Takže vidíme, jak to bude. Vidíme zavání na vodě. A zavání na pravé krči. No, výsledný čas je 26,775, to bylo na terči pravé, na tom levém to bylo rychleji, 25,165. Škoda, měli to pěkně rozběhlé, ale už vzadu šlo vidět.